ideálně. Jo, stoupet no. Pomalu. Ale tam to vypadá Je tvoj brácha kolina, ten už to má prolezlý. To se dají plavat. Co mají v gumákách? Tady kolepal kosu, ale nezastavil. Právě nemám ani signál, ty mobile. Já jenom doma co chytám na tým, já nemám autučko, ale doma co chytám jenom na Wi-Fi. Jako co se, když potřebuji něco. Kurně, že si to nehlídají, aby byl signál, že? Na takový období, že? Se divím, že ani nevypli elektřinu na to, že ho máme v zemi, že? To asi nevadí, že když je v zemi. Myslím. Záleží je trafačky. Jenom, že vzadu ten naproti vary normální, ta kanalizace, ta kosa je. Ta nám pomůže ještě. Akorát nevím, kam to teče, to nikdo neví to. Tady už si ji vyplí. No taky. Vyhrálo. Odsává. Já ho mám červeným, takže mi se tam něco stalo. Já jsem to taky červený, já jsem ho vypal. A čortu. Tak to jede na pomoc, jo? Pomáky. To je domů výroba. Tam můžu udělat, co? No da, pak trebuie să te fugă. To řekl snad 2 dní nebo 3 dní nebo předtím, takže on bude volat tento týden. Tak zatím to jako takhle nahodí.
Leoška vezme Leoška, jo, a ono ho vezme do Měnína, ale které do Měnína se nedostane. Tam se ta Kučovská řeka vezme. Jo, takže prostě, když budeme tam jeden den, tam šlo hotel. To je Říčka, já jsem v pátek z jeho pozděl, protože já jsem Hondovi posílal, on nekomunikuje už to představení. A já jsem mu posílal, jestli bude problém, protože to je ten barák je předaný, ale máme to. Já jsem si nepůjčil. Bacha, tady to docela chrstá do gumáku, tady v těch vlnách. Ty už jak to buble do té asfaltky normálně. Pěkný bylo mi to bublilo po tu podu. Dobrý. Ahoj. A jo, Pekovíka to jezdí, ale tady. No, myslím, že daleko nedojede, tak možná k našemu jako. Jaký? Tam je pak vody, jo. Tam naproti Škundovimu. Má strašně tu živě. Tyhle má to stavení baráku na tím zvýšení nějaký jako... Není to špatný. Jsem teďka úplně důrk, jako, co si budem povídat. Co? Jsem teďka úplně důrk z pravé strany. Jo? To bych baráku dobrý. Jo? Zatím jo. Tak tady už je to trochu jiná liga. Jak tu pojít tam. Co měl vytáhnout traktor asi. Oh.
Je výhoda, že ta silnice je kulatá. Jo, Prostě si to dá. tady to dobře táhne. Tady teda ne. Už to klesá? Já bych řekl, že to je furt teďka stejný, ne? Podle toho strukturu Já bych fakt řekl, že nám půl centimetra minimálně už jako šlo dolů. já podle vrát u nás, že tam vlastně ta deska, Jo. tak je to akorát po to. Tady začíná No asi jo, vypadá tak. Ale tam je to... Čelen. Taky, teďka zjistí, že ta voda je tak vysoko a ještě to navýší. Čo, tady to dobře táhne. Jo. Je to buble ta asfaltka, vidíš to? Nebo nějaký vzduchový bubliny. Jo, paleta připlavala. Jo, tady je dost vody, jako. Já přijde po prostředku. A ještě přijde ten proud. Nabíráš vodu, jo? Dobré. Těch chybí tak 40 čísel.